Takže dobré poledne, vážené dámy, vážení pánové. Já děkuji v první řadě za pozvání na konferenci. Já jsem si připravil tedy téma diagnostiky autoinflamatorních onemocnění a detekce prozánětlivých cytokinů IL-1 beta, IL-6 a TNF alfa. Samozřejmě existují další proinflamatorní prozánětlivé cytokiny, ale tím se zatím nevěnujeme a doufám, že se k ním průběžně potom dostaneme po nastavení těch metod právě ty základní. Takže autoinflamatorní onemocnění jsou detekovány především tedy genetickými metodami. Detekujeme mutace v sekvenci genové samotných cytokinů, jejich receptorů, případně inhibitorů a antagonistů. My jsme ale potřebovali metodu, která bude mít další vlastnosti, které ty genetické metody nemají. A to především tedy nastavení screeningové metody, velmi rychlé screeningové metody, která nám bude rychle detekovat, dejme tomu rámcově, to navýšení těch cytokinů pacientů právě po produkci nebo po stimulaci těch buněk, které ty cytokiny produkují. Dále jsme také potřebovali metodu, která bude sledovat stav pacienta, velmi rychle bude reagovat na zhoršení nebo zlepšení toho stavu, případně tedy v případě autoinflamatorních onemocnění detekci té ataky, horečky, kterou ještě popíšu. No a samozřejmě jsme potřebovali také metodu, která nám bude diagnostikovat odpověď pacienta na léčbu. Nejprve jsme se podívali tedy na vlastně průběh signalizace k syntéze těch cytokinů, aby jsme věděli, jak tu metodu celou nastavit. IL-1 beta tedy je produkována buňkami, především monocytů, makrofáž, dendritickými buňkami, také B lymfocyty a NK buňkami. A syntéza probíhá ve dvou krocích. První je priming. První je priming, což je vlastně ta první fáze syntézy inaktivní formy IL-1 beta, kdy vlastně po stimulaci TLR receptorem je aktivován transkripční faktor NF-kappa B, na jehož základě tedy probíhá transkripce genu a produkce toho inaktivní formy IL-1 beta. Tento cytokin se hromadí v buňce, nebo je tedy v nějaké koncentraci udržován a čeká na druhý signál, druhý krok aktivace, která proběhne na základě přítomnosti intracelulárního PAMPS nebo tedy poškozených antigenů, poškozených DAMPS, které spustí vznik NLRP3 inflamazomu, který má za úkol tedy aktivaci kaspázy, který nám tedy spustí nebo aktivuje ten aktivní IL-1 beta, který se díky Golgiho aparátu dostává mimo buňku a může fungovat tedy systémově na další buňky. Rozdílně je to pak u těch dalších dvou cytokinů IL-6 a TNF-alfa, které jsou syntetizovány de novo až ve chvíli teda té infekce. Je tedy zase produkován klonocyty makrofágy. Jak můžete vidět z obrázku, tak ten antigen reaguje na povrchový receptor TLR, který aktivuje zase přes kinázy NF-kappa B a produkci té aktivní formy IL-6. To znamená tedy je u TNF-alfa. Oba všechny tři cytokiny potom působí systémově po celém těle, to znamená, že reagují na různé tkáně a orgánové systémy. Především tedy působí v hypotalamu na zvýšení teploty, produkcí, tedy podpořenou stimulací produkce prostaglandinu E2. Dále například IL-6 cytokin podporuje nebo stimuluje produkci reaktantů akutní fáze. Všechny tři cytokiny podporují také vrozenou i adaptivní imunitu a také například permeabilizaci nebo permeabilitu cév a aktivaci endotelu. Jaké jsou autoinflamatorní onemocnění? Je jich velké množství. Já jsem vybral takové ty nejzajímavější, případně ty, které jsou nejvíce frekventované.
tak například syndrom asociovaný s kriopirinem, což jsou soubor syndromů, kterých nejznámější je mutace v genu NLRP3, jak už jsem vypisoval, vlastně struktura inflamazomu, který dokáže potom třikrát více zvyšovat funkci té kaspázy, samozřejmě i uvolňování toho aktivního IL-1 beta. Dalším onemocněním je deficit antagonisty na receptoru IL-1, který fyziologicky soutěží na tom receptoru TNF alfa R s společným aktivním TNF alfa. A v případě, že tedy IL-1 beta, a pokud ten antagonista chybí, tak právě zvýšená působení toho interleukinu beta. Co týče TNF-alfa, tak tam vzniká syndrom TREPS, mutací genu v receptoru pro TNF-alfa, zase zvýšená funkce toho receptoru a aktivace té buňky. Velmi frekventované onemocnění je familiární střelecení horečka, substituce mutace genu pro pirin a zvýšená aktivace IL-1 beta. Velmi zajímavý je hyper-IgD syndrom, neznámý mechanismus spojení právě s autoinflamací, ale můžeme v ní detekovat mutace v genu pro enzym mevalonát, kinázu a syntéze izoprenoidů. A my u nás v laboratoři máme několik pacientů, kteří mají velmi vysoké hladiny TNF-alfa, opravdu velmi vysoké. Dále je například juvenilní idiopatická artritida nebo Schnitzlerové syndrom. Jaké jsou klinické projevy a léčba autoinflamatorních onemocnění? Tak typickým projevem jsou samozřejmě periodicky se opakující horečky až ke 40 stupňům Celsia už od narození, probíhající v intervalech jednoho, tedy několik dní až týdnů. Také se nám projevuje systémový zánětlivý proces, tedy opakovaný, co znamená, že má poškozující důsledky na orgány a orgánové soustavy. Dále tedy velmi vážný rozvoj amyloidózy a další. Léčba v podstatě zaměřuje na utlumení zánětu kortikosteroidy, léčbou amyloidózy, kolchicínem a velmi účinnou biologickou léčbou a působením protilátek vůči tím cytokinům. No a nyní už bych se dostal k tomu protokolu a těm metodám, které jsme vybrali pro naši detekci těch cytokinů. My jsme vybrali dvě metody, průtokovou cytometrii a multiplexovou metodu Luminex, které nám vyšlo pro ty naše požadavky, které jsme potřebovali, vyšla nejlépe průtoková cytometrie a metodu Luminex jsme potom použili jako metodu konfirmační. Tady je už nastavení toho protokolu, který jsme vycházeli z článku, který můžete vidět dole, a naší zkušenosti v laboratoře. My jsme tedy použili 100 mikrolitrů nesrážlivé krve, která musí být heparinová, tedy s heparinem. Přesunuli jsme do desičky s plochy dnem a stimulovali pomocí lipopolysacharidu. Bále jsme podali potom brefeldin, který by nám měl uzavřít ten produkovaný cytokin uvnitř buňky, tak aby jsme mohli detekovat právě buňce. Tabulka potom shrnuje tři zkumavky, nestimulovanou zkumavku, ve které detekujeme interleukin 1 beta, a zkumavku třetí, kde detekujeme IL-6 a TNF-alfa. Rozdělení je tam z toho důvodu, že jsme prováděli jiný čas stimulace lipopolysacharidem u IL-1 4 hodiny, a to z toho důvodu, že jsme předpokládali, že pokud je v inaktivní formě už buňce, že se aktivuje mnohem rychleji než IL-6 a TNF-alfa, které je potřeba stimulovat de novo, a tedy jsme prodloužili tu stimulaci na 6 hodin. Působení brefeldinu potom 4 hodiny u všech těch zkumavek. Dále jsme extracelulárně barvili na CD14, tak aby jsme detekovali monocyty. Důležité je, aby ten výsledek byl CD14 high, aby tam nevznikaly nebo nám tam nedostávaly do té populace neutrofily. Dále jsme fixovali a permeabilizovali roztoky FixPerm, tak aby jsme mohli provést intracelulární barvení pro jednotlivé cytokiny, takže barvení uvnitř buňky, a měřili jsme na průtokovém cytometru BD-FAX Kanto.
Tady můžete vidět výsledek útokového cytometru. V první řadě můžete vidět nestimulovaný vzorek, v druhé řadě stimulovaný vzorek, kdy tedy ve sloupcích máme jednotlivé cytokiny. Takže tady můžete vidět tedy výsledky nestimulované zkumavky a tady potom stimulované. Je tady na ose X vidět tedy pozitivita na CD14 a u všech cytokinů a potom na ose Y jednotlivé cytokiny IL-1 beta, IL-6 a TNF alfa. Výsledek je, no tedy hodnota, kterou chceme získat, tak je střední hodnota té populace, tedy CD14 buněk, kdy vlastně sledujeme pozici na to té ose Y, té populace. A určitě si můžete všimnout, že pokud máme nestimulovaný vzorek a porovnání se stimulovaným, tak nám ta populace vyjela o vlastně nějakou část nahoru oproti tomu nestimulovanému vzorku. A to nám ukázalo to, že vlastně se zvýšila koncentrace toho cytokinu uvnitř té buněk. Takže po stimulaci nám naběhl nebo nám nasynetizoval ten cytokin a tím pádem nám signál toho hlutokového cytometru, to znamená navázané protilátky s fluorochromem, ukázal větší, silnější signál než u toho vzorku nestimulovaného. Podobné je to potom u IL-6, tam nám většinou ta populace se takhle roztahne více, nahoru. U TNF alfa můžeme vidět z té negativní populace výstup těch buněk, které produkovaly v určité míře ten cytokin TNF alfa. Výsledkem je potom rozdíl mezi tedy stimulovanou a nestimulovaným vzorkem a tento výsledek porovnáváme s kohortou zdravých kontrol, takže máme kohortu zdravých kontrol, které potom, když jsme vytvořili nějaké fyziologické hodnoty a v případě, že tedy došlo k nějakému navýšení, nebo ten pacient má větší koncentraci, nebo větší MFI, to znamená tu intenzitu toho záření, tedy koncentraci toho cytokinu uvnitř těch buněk, tak nám bereme jako patologický výsledek. Pane magistře, volám se poslední dvě minutky, máte. Jasně, jo, já myslím, že to zvládnu. Tak, tady je tedy ještě laboratorní protokol pro Luminex. My jsme izolovali buňky pomocí Ficolu. 200 000 buněk jsme stimulovali lipopolysacharidem a zase podobné stimulace jako protokové cytometrie. Postup vedle protokolu Luminex MAPKIT a měření metodou Albia Luminex. Máme naměření aktuálně 252 vzorků, nejsou to všechno pacienti, takže pacienti jsou opakovaně měřeny, máme další 50 zdravých kontrol. Bohužel vám to teď ještě nemůžu úplně prezentovat, tyto výsledky, protože ještě nemáme analyzované a ještě sbíráme další kohorty pacientů, především tedy spojení s diagnózou. Ale co můžu vám říct, tak právě ještě přípravu nebo optimalizaci metody, kterou jsme právě vybírali. Vycházeli jsme tedy z těch výsledků těch pacientů a dále jsme tedy vytvořili optimalizaci na základě tedy délky stimulace, koncentrace lipopolysacharidu a časovém působení brefelinu A. Tady můžete vidět potom výsledky optimalizace pro horní část cytometrie, dolní Luminex, kdy tedy průtoková cytometrie nám vždy po zvyšování času té stimulace, kdy tam vlastně to LPS působilo, tam zvyšovala ta koncentrace toho cytokinu. U Luminexu nám po 6 hodinách už začala ta koncentrace klesat, právě té IL-1. Toho jsme potom dále vycházeli. Optimalizace koncentrace LPS, zvyšující se koncentrací až k 10 mikrogramů na mililitr, nám pořád navyšovala ta produkovaná koncentrace cytokinů. U půltokové cytometrie jsme potom detekovali brefeldin A, nebo působení toho brefeldinu A, chtěli jsme zjistit, jestli právě nemáme rozdíl mezi Luminexem a půltokovou cytometrií právě zdůvodněnou tady tím a podáváním toho brefeldinu, protože právě u Luminexu jsme měli větší koncentrace v porovnání než půltoková cytometrie. A potvrdilo se nám, že vlastně pokud jsme ten brefeldin podali až po 2 hodinách, IL-6 a TNF alfa, tak už v té době jsme měli vysoké hladiny, takže určitě ty kontroly už produkovaly během těch 2 hodin předchozí. Tady potom máme dole optimální nastavení protokolu v tabulce, použili jsme tu 6-hodinovou stimulaci, vycházeli jsme tam z toho výsledku Luminexových dat, koncentrace 10 mikrogramů na mililitr a působení brefeldinu 6 hodin.
No a jaká je vize do budoucna? Chtěli jsme tedy použít, nebo chceme použít tuto optimalizaci pro další měření pacientů, což už jsme začali, vytvořili jsme zase kohortu zdravých kontrol. Chceme také optimalizovat preanalytickou fázi, tak aby jsme detekovali pacienty ve chvíli té ataky horečky, což vybývá občas problém, protože pacient z Ostravy, pokud má teploty okolo 40 stupňů, tak nám do Prahy přijede. Dále chceme nazbírat na statisticky významné kohorty pacientů, proto jsem vám ještě nemohl tady prezentovat výsledky těch pacientů, protože ještě chceme větší počty. A nakonec tedy chceme použít průtokovou cytometrii právě použití léčebného procesu, jestli funguje správně ta léčba. Tak to je všechno. Děkuji za pozornost.